co my pozorujeme, je postupný přesun do rizikovějších druhů aktiv, to znamená hlavně z dluhopisových investic do akciových fondů. Jak mezi podílovými fondy má drobný investor vybírat? Podle čeho? Tak to je trošku složitější otázka. Já myslím, že těch parametrů je samozřejmě mnoho, ale ten základní je vybrat si správce, který myslím, že má nějakou historii tady na trhu a který je svým způsobem důvěryhodný, ale co se týče potom toho vlastně výběru, tam bych asi doporučoval, řekněme, navštívit investičního poradce a s ním probrat veškeré detaily. Mluvil jste o tom, že je teď příklon k akcím od dluhopisům, ale přesto akcí se mohou někteří investoři bát, protože ví, jak jsou hodně kolísavé. Dá se ještě stále v dluhopisech najít něco zajímavého? Tak určitě v podstatě jedná se například o dluhopisové fondy, které se zaměřují na korporátní dluhopisy, dluhopisové fondy, které se zaměřují na dluhopisy vydávaných státy rozvíjejících se trhů, nebo i dluhopisy, které mají, řekněme, vyšší výnos, to znamená, řekněme, dluhopisy pod investičním stupněm. Pojďme zpátky k akcím. Který region nyní preferujete a na který region máte třeba speciální fondy? Tak my se primárně zaměřujeme na střední Evropu. My jsme vytvořili vlastně v rámci naší společnosti CEE Equity Team, který se zabývá právě investicemi v rámci střední Evropy. To znamená primárně samozřejmě Česká republika, Polsko, Maďarsko, Rumunsko. Takže především tento region. Česká republika, Pražská burza. Co české akcie, jak velké mají zastoupení v podílových fondech, které jsou v nabídce v České republice? Tak v těch fondech akciových, které my spravujeme, to znamená Český fond akcí, Rumunský fond akcí a Converging Europe fund, tak tam samozřejmě ten podíl zastoupení je různý. Největší logicky je ve fondu českých akcí, kde ten podíl je víc než 50%. Potom v těch ostatních fondech, řekněme, je to někde kolem 20%.